Ahoj lidi, máme tu další den. A sorry, nebudu vykrádat hlášky, nikoho jiného nejsem Drahoš. Tak jdeme. Tady Staroida, vítám u dalšího videa. Teď už teda pořádný úvod. Doufám, že se vám tyhle prostřihy i líbějí, že nemusíte furt koukat, jak je sedím v autě, i když tam jsou ty hlavní části. Tak nějak nová inspirace. Tak třeba to bude nějaký nový styl. No nic, dneska... Jo, takhle. Dneska auto není zasněžený, takže můžeme rovnou jet. Tak jdeme na to. Nebojte, nebudou ty vody vždycky stejný, to by byla zase nuda. A tak dneska jsem si to ještě střihnul. Protože tohle téma dnešní souvisí s tím, co jsem točil včera. Tak nějak reaguju na komentáře, co jste mi tam psali zatím. Takže díky moc za ně, docela zajímavá diskuze. Jsem myslel, že nevěděl jsem, co čekat, takže dobrý, super. Baví mě vlastně točit takovýhle videa i o mě, protože to je víc pro ty jako lidi, co už mě znají a sledujou. Takže to mě těší, že pak jsou i takový odezvy. Takže dneska bude něco podobného, ale to i v reakci právě na ty komentáře, takže něco řeknu přímo k těm komentářům, ale hlavně, já jsem to nežel natočil, že jo, pak jsem přijel domů večer, nebo vydal, a čtu dál Respekt, že jo, novej, a hned si tam je rozhovor s nějakým týpkem, co zkoumá, jakoby, sexuální chování krys, a bavili se tam s ním i o lidský sexualitě a tak, a hnedka prostě mi to úplně doplnilo ten obraz, o čem jsem mluvil, tak jsem si říkal, ty vole, kdybych to točil vodem později, tak je to úplně to o něčem jiným, no, ale takhle to přesně chodí, takže tím chci jen naznačit, že i ty názory, co říkám, tak se vlastně já, když už je řeknu, tak už jsou jako pryč vlastně a už mám jakoby prostor pro nový, protože tím, když je vyslovím, tak vlastně už jsou jakoby uzavřený a můžu se posunout někam dál, takže proto i se ty názory mění a jenom debil nemění názory, že jo, jak říká náš pan prezident, takže tak. No nic, já zase budu vyhřejovat auto, takže to tipnu a natočíme něco po cestě a uvidíme, kam se ten nový formát pohne. Tak zatím. Tak, teplíčko už to máme. Čepice pryč, rukavice nechám. Dneska si ji nechám rozsvícený, protože jak je zataženo, jak je větší tma. Koukám, že je docela sníh, že jsem mohl nechat tu zimní znělku, ale už tam je tam ta. To je tam tip, no to je jedno. K tomu dnešnímu tématu. To včerejší jsem ještě jakž takž měl připravený, jo. Ale tohle je takový úplně nepřipravený. A zase to dotýká takovýho, jakoby, já nevím, tématu tabu, intimní nebo něco. Tak nevím, co ze mě prostě vypadne, no. Začnu s tím, co psal Tomáš Fuk v komentáři, kde komentoval tu moji teorii o těch velkých malých prsou, co jsem říkal včera. Že prostě ty ženský, že když od puberty už mají ty velký prsa, tak pak žijou celý život s tím, že snad mě všichni civějí a oni si s tím musí, že mají z toho nějaký komplexy nebo tak. Ale on tam komentoval, že jakoby a velmi trefně, mě to nedošlo tehdy a samozřejmě to taky jakoby vím, že ze strany těch ženských, potom s těma velkýma vnadama, dost často jde pak i nějakou vypočítavost, nebo obecně ty pěkný holky tohle prostě úplně klasicky, typicky dělají, že prostě se schválně oblíkají, aby byly takhle vyzývavý, aby něčeho dosáhly, jo, ať už si berou velký výstřihy, jo, nebo typicky zkoušky na vysoké škole. Jo, říkal, že měl nějakou kámošku, která prostě vždycky, jakmile měla chlapa na zkoušku, tak hnedka měla o to hlubší výstřih a tak. Jo. Takže vlastně je to i takhle. Jo, celý to moje video minulý, ono vyznělo tak jako, že prostě ženských nějak jakoby zastávám a je s tím mýtů a s tím, že jsou to taky chudinky, že ta kultura je tak determinuje, ale tohle by mělo být spíš naopak. Tohle video asi, že by mělo dát spíš jakoby tu sílu, ale i odpovědnost nějakou a jakoby jsou to lidi jako my i se svýma kladama a záporama, samozřejmě ženský lidi jako my, sorry, no, samozřejmě.
ženský chlapi, není v tom, jakoby v tom lidským, potom tam už není samozřejmě rozdíl, jo, a tam je taky ta rovnost nějaká. Takže k tomu rozhovoru, jo, to byl fakt týpek s rozhovorem, teda týpek s rozhovorem, rozhovor s týpkem, co zkoumá sexualitu u Chris, jo. Takže jako, asi je to nutný brát trošku s rezervou, když se s ním bavili pak o lidský sexualitě, tak jako, dobře, no, jako dají se tam najít samozřejmě nějaký paralely, spíš i s ohledem na to, že ty věci, co vyzkoumali oni, tak jsou i u jiných zvířat, a lidi jsou taky zvířata, takže se to dá, jakoby, uvažovat dost podobně, ale nesmí se zapomenout na to, že lidstvo překročilo tu klasickou biologickou evoluci, tou kulturní evolucí. Jo, takže my máme, kromě toho, že jsme teda ty zvířata a máme tyhle ty pudy, tak máme nad tím totální nánosy prostě kultury společenský a tak, který takový ty základní funkce a vztahy trošičku posunou někam jinam. A ten. Mám tady jakoby nějak pár poznámek, no. Co tam třeba se bavili, jo, tam se totiž na začátku ptala, ta ženská, jakoby co jsou nějaký největší mýty kolem sexu. A on tam mluví o tom, že hodně velký mýtus je, že vlastně, že ty ženský, když jakoby chtějí teda mít sex, tak je to hlavně kvůli dětem a tak. Jo. A že naopak se ale ukazuje, že vlastně ta sexualita u těch ženských je vlastně i víc než u těch chlapů, dá se říct. Jo. Akorát funguje jiným způsobem, funguje prostě podle cyklů, jako i menstruačních a tak, a podle těch fází. A někdy, jak tam on to trefně říká, že někdy prostě není potřeba nic pro tu ženskou a jako má chuť a někdy prostě je potřeba pozvat na romantickou večeři nejdřív, protože prostě protože je jakoby tam ten jiný cyklus, jo. Ale jo, teď už když to říkám, tak tyhle popisy, kdy se ty ženský takhle popisují jak nějaký jako stroje podle nějakých cyklů, tak už mě to je taky se příčí, no. Ale jakoby nějakým způsobem tam funguje, jakoby právě proto jsou ty ženský takový jako víc spjatý s přírodou, která je taky založená na cyklech, protože tyhle ty cykly se v těch ženách a v jejich tělech projevují mnohem víc než u chlapů, proto jsou i ženský víc jako naladěný na nějakou různou esoteriku a tyhle věci, protože to vychází z těchto principů. Jo, a proto chlapy vědci, že jo, ty pětky, a ty ženský věci jsou taky, ale přijmou nějaký určitě chlapský ty přístupy a paradigmata, tak ty to prostě nějakým způsobem budou odmítat, no. Takže zase, no, že u těch ženských ta sexualita je takhle jakoby výraznější a tak. Takže pak, když se to zase vrátí, jakoby já nevím, třeba k tomu mýtu a k těmhletěm k týhletý aféře, tak ono se to zase jakoby, to je to strašně složitý téma, jo, protože prostě tam fakt může být řada ženských, který v té době s tím vůbec neměli problém, jakoby se s někým vyspat. A pak opravdu využijou toho, že prostě pošpinějí nějakou celebritu, aby vydojili z toho nějaký peníze. Jako jaký případy taky jsou. Jo, ale prostě smáznout celou tuhletu kampaň, že to je prostě jenom o tomhle, tak to je prostě hodně krátkozraký. Protože to opravdu se dotýká něčeho hlubšího. Dotýká se to toho, jak prostě je to tady postavený na hlavu, jo. Když právě on mluvil o těch krysách, jak se s tím vůbec nemažou prostě, jo, že ta samička prostě, když má prostě zájem něco, tak jde za tím samečkem, nejdřív se mu otře po záda a pak si stoupne prostě před něj, že jo. Jo, prostě úplně to dá na férovku najevo a to u lidí jako nefunguje takhle, že jo, úplně. A když by to takhle fungovalo, tak si o ty ženský to si o ní bude myslet, že jo. Jo, to jsou právě ty zvyky, které tady máme, no. Jenže v té dnešní době se to tak překroutilo vzůr nohama, jo, že prostě že tam najít jakoby nějakou přirozenost je prostě těžký a to je to, co bych já tam třeba právě chtěl najít, jo. Takže můžou být ženský vyzývavý a nějakým způsobem náruživý a tak, ale jako nějak bez těch nánosů, no, ale to je těžký posoudit, co je a co není. Další zajímavý, co tam řešili, bylo to, právě kde se berou tyhle ty naše jakoby mýty a tyhle ty divný tabu kolem toho, jo. A on říkal, no to je strašně zajímavý, protože už třeba antický Řekové, ty už měli super poznatky o anatomii, i třeba ženský nějaký pohlavní a tak, o klitorisu a tak. A pak se to za ty století úplně jako zapomnělo vlivem asi puritánský Anglie, která byla ve své době prostě určující velmoc a tam prostě, tam jakoby tohle tabu vznikalo tyhle ty ženský sexuality. Tak prostě tyhle ty témata úplně z těch učebnic anatomie vymizely. A i dneska, prostě když se učíte
já, když jsem se učil nějakou biologii, prostě člověka, strana 92, jsme se vždycky tam měli, že jo, někde v sextě nebo někde, když jsme měli biologii člověka, tak jsme vždycky otáčeli na tu stránku. Tak prostě tam je dopodrobna rozebraný nějaký mužský pohlavní ústrojů, a to ženský taky, jenže ženský spíš z ohledu jakoby těch vaječníků a nějakého rozmnožování, ale že by tam bylo prostě do detailu rozebraná funkce jakoby klitorisu nebo tak, tak to tam vůbec, to se tak nějak vůbec neřeší, protože prostě to není jakoby potřeba, jo, se tak jakoby říká, protože samozřejmě to neovlivní nějak to otěhodnění a tak, takže zase to vrací k tomu, že ten sex je jenom k tomu rozmnožování a tak, ale přitom se s tím pojí nějaká jakoby nějaká rozkoš, nějaká fyzická jakoby vzájemná aktivita, nějaký zbližování v rámci toho vztahu a tak, a nemusí jít nutně vždycky jenom prostě o ty děti, že? A i taky funguje to, že i když třeba ten klitoris nefunguje, jakoby nezvyšuje nějakou šanci na to otěhotnění, tak prostě ale ta ženská, když prostě zažívá nějaký nějakou rozkoš s tím svým chlapem, tak prostě s ním pak chce zůstat a zvyšuje se to, ta pravděpodobnost, jo? Že to bude v rámci celého toho cyklu, takže vlastně to takhle nepřímo taky ovlivňuje. Jo? Jenom je potřeba se na to začít takhle dívat a nejenom čistě nějak fyziologicky a anatomicky. No. Pak další zajímavá poznámka, to jsem se tak jako musel usmát. Což je zase, no ale tomu se hnedka dostanu, že prostě typicky je to tak, že vlastně je to žena, kdo iniciuje jakoby ten sex. Jo, protože se jako říká ty chlapi, jak jsou takový, jako že, nebo jak který, no, teda dobře, jo, že jako nadržený a tohle a tamhle, ale stejně, jakoby, když vloženě tu holku jako nechcete nějakým násilím nebo něco, jo, tak nebo není nějaká úplně submisivní, tak typicky to je stejně vlastně vždycky na ty ženský, jakoby, jestli ona chce nebo nechce, takový to klasický bolí mě hlava a tak, že. Takže zase chlapi si asi, já nevím, jestli to myslej, nebo vládne nějaká jakoby taková atmosféra tady, že prostě jakoby tu sexualitu určuje jakoby ta chlapská role tam, ale prostě přitom to je ve skutečnosti obráceně, to je jako v domácnosti, že kde je ta hlava rodiny, že jo, že chlap má tu poslední slovo. Jo, ale přitom to je vlastně naopak, jak se říká, to už jsem taky říkal, že ženská je ten krk, který to hlavou hýbe. Jo, tak to prostě, to jsou přesně ty ženský způsoby, takovýhle víc měkký, takový ne nenápadný, ne tak na sílu, ale spíš na nějaký takovou jako konsenzus, na nějaký takovou přirozenost, na přirozený prout jako dění a tak, no. Já už jsem tam, jo, tak ještě než se dostanu k tomu hlavnímu, asi to bude na závěr, dneska bude kratší. Vtipná věc tam byla v tom rozhovoru, že zjistili úplně náhodou, že jakoby jak fungují nějaký fetiše a tak, u těch kryc, že prostě když nějaká ta samička zažila nějakou jakoby rozkoš se samečkem, který měl nějakou vestičku na sobě, ty vole, proč oblíkají krysy do nějakých vestiček, já nevím, no, možná nějaký reflexní kvůli nějakým pokusům, tak prostě ona potom vyhledávala partnery, který měli taky vestičku, jo, že prostě se to spojila s tím, jako ten kontext, že prostě tenhle partner s vestičkou je ten kvalitní, že jo, na tohle. Takže jakoby takhle to čistě funguje, tak tam píše o tom, tady je vidět, že vlastně takový ty různý uchylky třeba, co máme my, nebo jako různý sadomaso a tyhle fetiše, že to není jakoby zas tak nic jako překvapivýho, že prostě je to spíš o nějakém zážitku. No, dochází baterka. Je to spíš, že jsme zažili nějaký zážitek, který si spojíme s nějakou situací, jo, s nějakýma, já nevím, kůží a tak, tak potom už to chceme takhle opakovat, jo, že prostě nás definujou tyhle ty první zážitky. Jo, který třeba, když budou pak nějaký speciální, nebo ne první, ale prostě ty super intenzivní, jo, protože i když mám nějaké zkušenosti a pak zažiju něco extra, tak prostě potom už vlastně chci jen to nejlepší, jo, jak nějaký silnější drogy a tak. No a tohle celý, jakoby ta pomatenost té dnešní doby a toho pohledu na tu sexualitu se odráží prostě i klasicky v pornu, že jo, a prostě v těchto videích a tak, nebo ne ve videích, vizualizaci tohohle a tak. Jo, to tam taky se o tom baví, že prostě je nutný si uvědomit, jo, že to porno, že to je prostě jenom hraný vlastně, že to neodpovídá jakoby té realitě. Ale to je takový typický téma, tak já nevím, když se toho úplně neštítíte, tak se o tom dočtete hodněkrát, jo, jak to je prostě, jak to vadí těm feministkám, že prostě tam ty ženský jsou v těch podřazených rolích a tak, jo, že to je prostě takový fakt jako na ukojení nějakých, to je strašně jakoby zvláštní, no. Tak já nechci moc mluvit o nějakých osobních zkušenostech, já nejsem žádný pošuk na tohle, jo. Ale prostě tak něco jsem někdy viděl, tak.
jo, ale přijde mi to taky právě přestřelený v tom, jak to je prostě úplně out of reality, jak to je mimo. A taky mě vadí právě ta role těch jakoby ženských, no, že prostě typicky pak tam jsou ženský, který jakoby to dělají třeba, že potřebují prachy prostě v nějaký situaci, je to hodně spojený prostě s drogama a tak, to byl zase nějaký dokument od National Geographic nebo co, jo, takže to zase, abych řekl, že mám dobrý zdroje, jo, o těch právě drogách v tom pornoprůmyslu, jak to prostě úplně je tím prolezlý a že ty ženský by to ani skoro jinak nemohli dělat, jo, ale zase zároveň, že ty ženský jsou placený mnohem líp než ty chlapy, takže ty to mají taky těžký, celý to je strašně zvláštní jakoby odvětví, no, jako určitě stojí za to. Určitě je zajímavý to nějakým způsobem zkoumat, ale to mě právě přijde, že to je právě takový ten výhřezek, vyhřeznutý právě to, jak s tou sexualitou v dnešní době vůbec nemůžeme nějak zacházet. Jo, kdybychom se o ní přirozeně bavili a přirozeně ji nějak prožívali, tak to bude asi trošičku jakoby jinde. No. Ten právě zmíním to, že v této oblasti mě přijde aspoň sympatičtější. Když už jsme řešili nějaký anime a tak, tak se mě tak, nebo líbí. Tak mně přijde jakoby sympatičtější jakoby to hentai japonský prostě anime, že jo? Porno. Kde tam je to jakoby že kreslený, tak tam prostě nehrajou roli tyhle ty věci, jakože se zneužívají nějaký ženský, že by museli brát drogy nebo něco, že to je o ty prachy. Jo? Že to je prostě jen taková jakoby vlastně pohádka. A i tam prostě je nějaká tendence nebo snaha o nějaký jakoby příběhy, jo, nebo že to prostě má víc spojitost s nějakou realitou, když tam jsou taky jakoby různý přehnaný prostě přehnaný jakoby styly, které prostě reálně vůbec nejsou a tak. Tak to je taková poznámka. Tak jo, je tohle video o něčem? Já to nevím moc. Tak jsem něco, no asi není nic překvapivýho. Nevím, no, spíš jsem chtěl zareagovat i na ty komentáře. Tak doufám, že tam snad nějaký přibudou toho minulého videa, tohle video nevím. Jo, to je takový... Tak, no, to je jedno. Nechcete politiku, tak máte tohle. A? Bonus nakonec. To jenom zmíním, když teda mluvím o té politice. Protože zase byla nějaká debata prezidentských kandidátů. A to je k tématu. Tak super. Takže kdo už cítil rozlučování a nejenom vidí, že to video má ještě další 4 minuty, tak aspoň bude překvapený. Protože byla zase nějaká politická debata těch kandidátů prezidentských někde pod prezident 21 na DVTV to bylo. Tu debatu zase jakože vyhrál Fischer, jako vždy. Ale on to samozřejmě nehraje moc roli. Ale byl tam ten Jaroš, ten marketingový guru, který jim kladl nějaké otázky, tak se jich třeba ptal na jejich nejhorší vlastnost, tak všichni to tak diplomaticky pěkně tak jakoby pokecali, že neřekli nic jako drsnýho. Fischer řekl, že je někdy moc diplomat, což bylo docela trefný. I s ohledem na Blansko Gate a tak. No ale pak se jich hlavně ptal, jestli vědějí o tom mýtu, jestli jako to zachytili a co si o tom jako myslejí. A to mě úplně tak vytriggerovalo, já jsem si říkal, že natočím úplně samostatný video, no ale když to říkám teď, tak už to nechám bejt. Jo, protože prostě ty odpovědi, já jsem nepochyt všechny, jo, takže já mám jenom dvě druhé odpovědi, jo. Vlastně tři. Právě mě potěšil Fischer, jakoby to mě fakt potěšilo, protože on jediný co k tomu řekl, jo, slyšel jsem o tom, vím o tom, je to jakoby důležitý téma, tečka. A já to tak jakoby neokomentoval, takže vlastně docela chabě. Ale proti tomu to vypadlo z těch ostatních. No, ale prostě tý dnešní ještě jakoby furt tý mužský jakoby atmosféře to docela sedí, no. Protože to říkal Hilšer, i pak Horáček, ten styl jakoby mě by nevadilo, kdyby mě nějaká ženská takhle obtěžovala, že jo. To je zase o tý jakoby relativizaci toho problému, že to prostě jakoby není nějaká vážná věc, jo. Přitom pro ty ženský to byla pro hodně z nich určitě super vážná věc, i třeba ta Jourová, že jo, europoslankyně naše, tak jako taky se o tom nějak zmínila, a to prostě není žádná celebrita, kterou bych chtěla zažalovat, jenom prostě se připojila k tomu hnutí, že jo, s nějakým svým zážitkem. Tak to rozhodně pro ty ženský tak není, a tyhle chlapy to takhle spouknout, že kdyby mě to někdo to,
kdyby se to stalo mě, jak by mě to nevadilo, jo, protože to je taková ta klasická chlapská fantazie, jakoby, že ty ženský je nějak takhle, jakoby zneužijou, nebo tak, že? A hlavně nějaká pěkná, nebo tak, jo. Jo, ale to mě právě štve, protože to je ta absolutní, jakoby, zlehčení, dobře, tak jako mějte takový ta fantazie, ale by to prezidentský kandidáti takhle ještě řešili, říkali prostě takhle, ze strany to mě přijde víc šokující, než ten blbej ústavní soudce, ty vole. Jo, že, a Helšer to řekl ještě docela tak jako vzlehka, Horáček ten to řekl úplně jako na férovku, že jim by to jako nevadilo, ale prostě ženská, která zrovna bych měla podobný choutky, že chce to takhle, tak by jí to taky nevadilo, ale to se typicky stává v situacích, tyhle prostě různý zneužití a tak, v totální mocenský nerovnováze, prostě když se nezneužívá jenom to tělo, ale i celý ten vztah, jo, mezi příbuznýma třeba a tak. A třeba u těch dětí, to je prostě, to vůbec není sranda tohle, ty vole, mě to fakt tak naštvalo. To už byl lepší ten Hynek, který komentoval to, že to je ten hon na ty celebrity. Jako dobře, to aspoň tohleto zjednodušení tohle tématu, jako by dokážu přijmout. Jo, protože to tam taky je součástí toho. A zvlášť tomu Hollywoodu a tak. Jo, ale celý to téma prostě tohle zneužívání těch ženských a toho dominantního postavení těch chlapů v té společnosti, tyba, takhle to zlehčovat, to mě fakt jako vytriggerovalo. Asi se na to ještě podívám znovu. Na všechny, já třeba to ještě zrecykluji v jedno video, ale ty vole. Já jsem to někde takhle komentoval na Facebooku, Fisherově, a dostal jsem hnedka, mám tam lajky nějaký od ženský, že? Že jsem to takhle komentoval, protože prostě to je přesně ten pohled, ten chlapský a ženský. A ty chlapi prostě se na to dívají skrz tu svoji optiku, ale nebavíme se o chlapech. V této aféře baví se o těch ženských, o těch obětech se potřeba bavit. Ty chlapi se taky nakonec z toho stává nějaký obětí, že ty se staly obětí té kultury kolem toho a toho, jak jsme a jako zkrachla jim kariéra, no, tak to je taky jako drsný. Jo, ale prostě nikdo je nějakým způsobem nezneužil, prostě neovlivnil jejich důvěru v lidi nebo v druhý pohlaví na celý život, že? Co se stane těm ženským, no. Takže takový je to závěr, tak konečně to video je aspoň o něčem, jako. A dám to i do titulku, ať to má nějakou sledovanost. Tak jo. Tak už to nechám. No a už to je dlouhý video. Pokud vám i tohle video líbilo, hoďte like, napište mi komentář. Asi jsou zase nějaký zajímavý témata u toho. A uvidíme, co natočíme příště. Protože zítra už asi nepojedu do práce. Zůstanu doma, když ještě pracovat. A pak jsou svátky samozřejmě, tak to si to budu doma. Tak uvidím, co budu točit, no. Stream z Vánoc taky nebudu dělat. Možná vyfotím čtvrtovečerní večeři naší, taky dám pak na Facebook nebo na Instagram, už jsem toho nic nedával. Takže tam se určitě můžete podívat, to jsem toho neříkal. Pokud mě nesledujete na Facebooku, tak na Facebooku docela často píšu, když třeba nenatočím video, tak napíšu tam aspoň. Na Instagram tam taky dávám občas něco a to je zajímavý, protože tam fakt jakoby nedávám věci v souvislosti s tím YouTube, ale prostě fakt jakoby věci, co tak nějak fotím a rodinku občas a tak. Takže tam zase uvidíte něco jiného. A pokud jste na to video dle narazili, to už ani nedokoukali dokonce, no to je jedno. Ale pokud jste na ně narazili jakoby a neodebíráte mě ještě, tak mě dejte odběr, protože ty moje videa jsou určitě lecčem zajímavá a poučená. Tak jo, tak se mějte. Budu točit ještě nějaký něco na konci? No, asi ne. Jakoby ještě až přijedu do Liberce nějaký ze Splok styl. Asi ne. Takže se fakt mějte, končíme a čau.